Teďko, dámy a pánové, další velkolepá událost tohoto pořadu, kdy díky společnosti Průša Research, dávejte pozor na televizor, který byl pověstný tím, jak pomalu šel nahoru. Stejně tak rychle dej dolů. Pro ty, co to nestihli, ještě jednou. Nahoru a dolů. A nebudu mluvit o tom, kdo to ovládá a jak. No. A teď se podíváme tady na takové zprávy. Já jsem dostal tady od jednoho našeho diváka mailem moc hezkou ukázku. Tohle je ve Štěpánově, myslím, že to je Štěpánov u Vysokýho Mýta. Jak tam udělali vánoční stromek? Je to taková ale zajímavá konstrukce, jak vidíte. A do toho napasovali velký vánoční strom. To samozřejmě nemohlo dlouho vydržet, což se potvrdilo záhy. To je obecní vánoční stromek zřejmě, který se skácel. No ale tak to nás neporazí, že jo. Takže ten stromek vystužili řetězem a tady je nějaký železo. Tady si všimněte, prosím vás, těch kabelů, to je asi na slavnostní osvětlení. Tady bezpečnostní traverza, aby stromek konečně držel, jak má. Taky tam vede nějaká šňůra. Tady to vidíte v plný parádě, že to drží. Vlastně dostal dlahu ten stromek. A tady si všimněte těch zástrček citlivě daných na to osvětlení. No a dneska to stojí takhle krásně už. S těma podpěrama a je to dobrý. Takže to by bylo pro dnešek všechno.